Rozruch, dobře, že jste přišel. Uděláte se mnou na trojce tu sádru. Tedy, pane doktore, jí má mě neblahé tušení, že asi s váma tu sádru dneska dělat už nebudu. No, já vám říkám, že tu sádru se mnou dělat budete. Heba ne, a já vám říkám, že tu sádru dělat nebudu. Protože za příčinou úmrtí se dneska nevrtí. Rozruch, dovolte, co mě je po vašem úmrtí. Tak je to pravda, ale ostatně já mám dneska volno. Tak proč sem lezete, když máte volno? No, promiňte, já si můžu svoje volno trávit, kde se mě líbí. Mně se líbí volnit, tady budu volnit, to. No ano, ale vy jste přišel. A zvítězil. Ne, Rozruch, zvítězím já, protože vy tu sádru uděláte. Ale pak, pane doktore, nebudu. Rozruch, vsaďte se, že tu sádru uděláte. Ale nebudu, vsaďte se, o co chcete, no. Tak prosím. Tak počkejte, já to uděláme to takhle. Já vám dám příklad. Když ten příklad zodpovíte gramaticky správně, tak tu sádru dělám já. Když to zodpovíte chybně, tak tu sádru děláte vy. Dobře. Tak dávejte pozor. No. Jak se říká správně, 7 a 5 je 13, nebo 7 a 5 jsou 13? 7 a 5 je 13. Tak jděte dělat sádru. Rozruch, prosím vás, nebudete mě učit mluvit. 7 a 5 je 13. 7 a 5 je 12. No víte, tohle přestává všecko rozruch. Ať je to 12 nebo 13. Vy tu sádru uděláte a je to hotové. Ale neudělám, já vyhrál. No rozruch, dovolte, já vás na něco upozorňuju. Kdybyste mi odpíral poslušnost, no, byl bych nucen to hlásit výš. Prosím, hlas se to třeba jako hromotvor. Do toho mě nic nejde.